Vážený pane předsedo, vážené delegátky, vážení delegáti. Občanská demokratická strana překonala krizi, vybrala zatáčku smrti a vydala se na pozvolnou, ale přesvědčivou cestu politického růstu. Je znovu pevnou součástí české politické scény, stabilizovanou politickou stranou, která do budoucnosti hledí s nadějí a odhodláním. Jsme ale realisté v tom nejlepším smyslu a jsme si vědomi obtížnosti úkolu, který nás čeká. Historie, jak známo, na nikoho nečeká. Jde si svou vlastní cestou. Každý uvolněný politický prostor bývá rychle zaplněn, zatímco se ODS potýkala s problémy, vznikly nové politické subjekty, některé dosáhly i politického úspěchu a získali část našich tradičních podporovatelů. Ti se k nám dnes sice vrací, někteří dosud ale váhají, všichni již ale znovu pozorně naslouchají tomu, co říkáme a pozorně sledují naše politické každodenní skutky. Mluvím o tom, dámy a pánové, protože chci jasně definovat úkol, který nás v nadcházejících dvou letech čeká. Není to nic menšího než zjednocení fragmentované pravice v naší zemi. Když se jednou sklenice roztříští na řadu kousků, těžko se znovu lepí dohromady. Naši političtí přátelé na Slovensku to dobře vědí. Platí, že když se dva perou, třetí se směje. A když se perou tři nebo čtyři strany, směje se naše politická konkurence ještě víc. Rozštěp totiž oslabuje všechny. Já rozhodně nemám iluze, že by cesta k zjednocení pravice u nás vedla přes stranické sekretariáty, složitá taktická jednání, slučovací sjezdy. Je totiž jiná, přímější cesta k úspěchu v českém prostředí, kde lidé často zakládají strany jen kvůli malicherným názorovým rozdílům nebo osobním sporům. A ta cesta je přímé přesvědčení voliče o jediné správné a odpovědné volbě. Úkolem ODS pro nadcházející období není nic menšího, než přiblížit naši politickou podporu k 15% hlasům a stát se skutečným magnetem i pro nerozhodnuté a doposud nepřesvědčené voliče. Můžete se ptát, proč by to měla dokázat právě ODS. Stran na pravici je víc. Možná čekáte, že budu připomínat ideje, na nichž vznikla, artikuly, které jsou dodnes platné. Já chci mluvit dnes o něčem jiném. O něčem, co cítím tady a teď, v tomto sále. Kdo chce zapálit druhé, musí sám hořet. Dámy a pánové, ODS už dávno nehoří půda pod nohama. ODS znovu vnitřně hoří pro věc české pravice. Přesvědčení je něco, co je v nás samých, je osobních. Říkáme, já jsem přesvědčen, já věřím. Vážené delegátky, vážení delegáti, proto se vás ptám, cítíte stejně silně jako já, že je normální národní hrdost? Že tradiční národní státy jsou nejlepší formou, jak dlouhodobě zajistit naši svobodu, demokracii a ekonomickou prosperitu? Že spolupráce v Evropě by se měla omezovat na oblast skutečně společných zájmů? Cítíte stejně silně jako já, že evropské elity, vzniklé bez skutečně demokratické volby, dělají politiku odtrženou od reálných zájmů občanů, postupně destabilizují Evropu ekonomicky, sociálně i bezpečnostně? Cítíte stejně silně jako já, že není normální, abychom naše děti učili ve školách o hrdinství našich předků, kteří šli ve druhé světové válce bojovat do zahraničí za osvobození své okupované země, abychom dávali tyto naše hrdiny za příklad k následování a zároveň sledovali, jak svět kolem nás pokládá za normální, že obyvatelstvo z oblastí válečných konfliktů masově opouští své země a chce se usídlit jinde, a to bez deklarovaného odhodlání bojovat za osvobození svých zemí od násilí a chaosu, bez touhy se vrátit do své domoviny. Cítíte stejně jako já, že není normální, abychom děti vychovávali k pracovitosti, houževnatosti, starosti o sebe sama a nezištné pomoci druhým a abychom zároveň rozvíjeli přebujelý sociální systém, který některé lidi přímo láká k parazitnímu životnímu stylu a je magnetem pro ekonomickou migraci?
Cítíte stejně jako já, že není normální podceňovat riziko radikálního náboženského fanatismu a terorismu a destabilizovat bezpečnostní situaci nesmyslnou politikou do kořán otevřených dveří? Cítíte stejně jako já, že není normální, aby stát zapomínal na své základní funkce, k nímž patří obhajoba vnitřní a vnější bezpečnosti, včetně obhajoby ekonomických zájmů svých řádně daně platících občanů? Štve vás stejně jako mě, že pod pláštíkem ochrany našeho zdraví chce stát za nás rozhodovat o volbě našeho životního stylu? Chtějí nám zakazovat naše neřesti ještě dřív, než si sami svobodně a zodpovědně uvědomíme, že je pro nás správné například nekouřit či zdravě jíst? Děsí vás stejně jako mě, že v jedné evropské zemi nedaleko od nás vznikla instituce, která se domnívá, že ví lépe než rodiče, co je v jejich zájmu, co je v zájmu jejich dětí, kde mají být vychováváni a cítí se dokonce povolána děti rodičům odebrat formou legální krádeže? Mrazí vás stejně jako mě, že v krátké době o nás stát bude vědět úplně vše, a to online a v reálném čase? Doposud jsme používali termín daňové přiznání. To podává ten, kdo si chce platit stát jako veřejnou službu. Chce, aby tu stát byl pro něj a všechny skutečně potřebné. Elektronická evidence tržeb a kontrolní hlášení neříkají nic jiného, než že občan je tu pro stát, vyslečen do naha a kontrolován v každém svém kroku. Máte stejně jako já mrazení z toho, že má být online monitorován i náš každodenní pohyb a naše vzájemná komunikace? Úsekové měření rychlosti na dálnici zajistí, že bude o každém z vás známo, odkud kam, jak rychle a kdy jste jeli. Mrazí vás stejně jako mě tendence k špiclování veřejných i těch nejintimnějších osobních fází našeho života moderní technikou? Chcete, aby v zájmu boje proti terorismu či korupci byla monitorována veškerá naše elektronická komunikace? Aby nás bezpečnostní rizika zbavila oné úžasné svobody komunikace na internetu a abychom na této informační dálnici všichni museli povinně dodržovat falešná pravidla politické korektnosti? Jak dlouho jsme dnes od chvíle, kdy nějaký stoupenec všeobecného dobra dokonce prosadí, aby v rámci boje proti domácímu násilí stát umístil kamery přímo do našich domovů a sledoval, jestli naše soužití ve dne nebo dokonce i v noci je dostatečně kulturní, vyvážené, korektní a zdravé? Znovu planeme pro svobodu a bojujeme proti jejím nepřátelům. Síla našeho vnitřního plamene k přesvědčení veřejnosti ale nemusí stačit. Tím, co nás odlišuje od našich politických konkurentů, je také naše profesionalita a kompetence. Celá naše země prožívá v přímém přenosu, jak noví politici, kteří slibovali, že budou dělat všechno jinak a lépe, nezvládají ani běžnou každodenní agendu, natož pak řízení strategických projektů. Politické koalice se jim doslova rozpadají pod rukama, za rok se umí rozhádat víc, než se to nám podařilo třeba za 20 a více let, a po krátké době po nich zůstává potopa, přešlapování na místě a stagnace. Situace v komunální politice, bezvládí v řadě měst, v čele s hlavním městem Prahou, ukazuje, že politika je také řemeslo. Řemeslo, které se musí umět, které se musí ovládat. Tah na branku a schopnost spravovat stát byla druhou největší devizou ODS v jejich nejlepších letech a znovu patří k našim dovednostem i dnes. Protože máme největší bohatství politiků, kteří se naučili politickému řemeslu při správě měst a krajů i různých centrálních institucí. Víme, jak na to, cítíme zodpovědnost a jsme schopni správu státu manažersky zvládnout. Dvě věci naplňovaly kdysi Immanuela Kanta, jednoho z hlavních architektů moderní doby, důvěrou. Hvězdné nebe a mravní zákon. Dvě věci by nám měly pomoci k naplnění aktuálních politických cílů, které před námi stojí a jsou daleko dosažitelnější než ty dvě věci Kantovy. Je to síla našeho přesvědčení a naší kompetence. Vážené delegátky, vážení delegáti, na dnešním jednání už byl několikrát zmíněn jeden slavný americký kovboj. Koncem 70. let minulého století působil v Americe muž,
pro kterého měli doboví komentátoři zprvu většinou jen posměšky. Byl pro ně kuriozitou, živou fosílií, člověkem minulosti, který vzývá starosvětské hodnoty, podnikatelské příčinlivosti, amerického snu, národní hrdosti, ochotu bojovat za svobodu doma i v zahraničí. Tento vysmívaný člověk, a byl tu už několikrát zmíněn, ku podivu potom vyhrál volby a změnil nejprve Ameriku a pak celý svět. Díky pravidelnému kontaktu s běžnými lidmi se totiž naučil sdělovat politické myšlenky a programy jednoduše a srozumitelně. Slavná okřídlená věta o něm říkala, že mu rozuměl každý taxikář. A to vše činil s humorem sobě vlastním. Není náhodou, že právě Ronald Reagan, který dobil politické výsluní jako člověk odepisovaný a zatracovaný, připomínal v jednom ze svých nejslavnějších výroků již profesorem Fialou zmíněný generační rozměr boje za svobodu. Svoboda není nikdy více než jednu generaci od zániku. Úkol za svobodu bojovat se objevuje periodicky vždy znovu a stojí před každou novou politickou generací a stojíme tak před tím úkolem logicky dnes i my. Kdyby to mělo být lehké, bylo by něco v nepořádku, bylo by nějaké zadřené kolečko v hodinách politiky. Nenáhodou zmiňuji právě tento příklad z Ameriky. Nejsem jenom politik, jsem taky muzikant a mám rád americkou hudbu, mám rád hodnoty země svobody a hlavně jejich typickou touhu poprat se s životními výzvami. Proto bych rád dnes znovu byl u toho a snažil se jako představitel našich politiků v parlamentu ve vedení ODS se přičinit o náš politický úspěch. Dáte-li mi k tomu důvěru, bude to pro mě velkým závazkem. Děkuji vám za pozornost.